48-násobný zoom, 60-násobný zoom, 60-násobný zoom. To fotíš. Sluníčko fotíš. Ne. Natáčím ptáčka, jak se živí. On byl umocený? Ne, to je živý vrabec. Šedesátinásobný zoom. Třicetinásobný zoom. Pokazíš a pak to chceš po mně dát dokupy. Prosím, prosím. Počkej. Šedesátinásobný zoom. Tady je vrabec na stromě. Kde? Kde je na stromě? Na tom malém keři, tam. U toho plotu, tam je na tom keři. Já ti to pak ukážu. A tam? Autobus. To byl autobus. Teď zmizel. Už ho nevidím. Jo, už ho vidím. Kde? On se úplně schoval v tom keři. A už vyletěl. To je ten placák, už ho vidím toho. To je ten malý. To není.